Hezký dobrý den, dnes budeme mluvit o florbalu, který se hraje v sedě na vozíku. Mými hosty jsou kluci z SKH Meteora Plzeň, tedy sportovní klub handicapovaný. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Jirka Valeš a Martin Černý, abych vás ještě představil. Jak se hraje florbal na vozíku? De facto se hraje jakoby zdravej, má taky jako 5+1. A výjimka vlastně v tom je, že náš brankář má hokejku, To vlastně u zdravých není. A máme speciální vozíky, se to liší vlastně od těch civilních, že máme to Ačko a nemáme takový širší rozchod, to má, jsem koukal. Aby se moc jako nepřevrátil, má lepší stabilitu. Když v jedné ruce máte hokejku, jak jedete, abyste jel rychle tím směrem, kterým chcete? Musíte být trošku šikovnej, no. Musíte vlastně tu hokejku skloubit s tím kolem, že jo? Aha. A pak už prostě ta hokejka, to už je potom stejný jako u klasického florbalu. Není. Jsou to hrozný pecky, teda jsem koukal. No, je to hrozný, protože čekáš, že mám jiný postižení, a někdo hraje dvouma rukama, a někdo hraje jenom jednou. Já třeba hraju jenom jednou rukou. Jako střelbu třeba. Jasně, rozumím. Vy jste přišel, to znamená, vy si na vozík sednete jenom kvůli sportu? Ano, jenom u toho florbalu. Aha, takže jste si speciálně na to musel pořídit vozík? Ano. Je to proto, že kluků bylo málo, nebo že jste sebe nenašel nějaký sport? Dřív teda, když se to zakládalo, ten sport, tak to bylo pro vozičkáře, ale dneska už opravdu tam jako jsou ty podmínky lepší a že se tam může dostat i jako amputák třeba, nebo prostě lidi s jiným handicapem, nemusí být na vozejku. Když jsme mluvili o vašem klubu naposledy v televizi ZAK, tak jste schánili lidi, aby vás bylo dost, abyste se scházeli na tréninky, abyste měli z koho postavit partu. Už máte lidi dost? Dá se říct, že jako máme, ale furt jako potřebujeme furt nový a nový, že jo? Moje mladší před náš tým trošku stárne, bych řekl. Stárnete, ale zrajete, protože co jsme si řekli, tak no hlavně do úspěšnosti. Vy jste momentálně první v ligové tabulce. Ano, zatím jo. Byl někdo takovým hegemonem českým nebo československým, komu se dařilo dlouhodobě líp a teď jste ho sestřelili? Český Budějice. Český Budějice jsou taková jako meka, jo, taková jako by stále se těch první, druhý místa vždycky mývají, no, na konci ligy úplně. A teď jste tam teda vy? Teď zatím i v základní skupině. Věříte tomu, že by to tak mohlo být i na konci sezony? No, bude to těžký ještě. Já vím, že v běžném florbalu, aspoň co hraje můj 11-letý syn, tam padá spousta gólů. U vás těch gólů tolik není, co jsem koukal v tabulce. Je těžký dát góla? Jak jsme se teď bavili vlastně o těch Štírech z Budějovic, tak na posledním ligovém kole právě to bylo o jeden gól, což pro nás je jako je historický jako moment. A myslím si, že hodně tomu přispívá i jako fungování v našem týmu, že dlouhý léta jsme neměli nikoho, kdo by nás vedl a kdo jakoby to poznes jako ten tým, což dneska máme už rok trenérskou dvojici, který nás vedou prostě tím správným směrem, že ten trénink jako je úplně na jiný bázi a fakt jako hodně tomu přispívá. Už to není jenom tak, že si prostě parta kamarádů jde zahrát, ano. Ale už to má teda nějakou taktiku, jo? Ano, tak. Kluci do toho vnesli taktiku. Vy jste to, co jsem pochopil, vy jste to rozjel, začal a byl jste tím hnacím motorem, je to tak? Jo, v roce 2002 jsme se řekli s kámošem, jsme chodili na hokej a tam jsme si řekli, že založíme tým, tak jsme založili. A v roce 2003 jsme vlastně vznikli. Měli jste rovnou s kým hrát, mohli jste vstoupit do nějaké ligy, nebo jste se tam museli nějak propracovat? Měli, už byly asi 4 týmy byly a tam jsme taky ovládali ty první příčky. Když to ještě lidi moc neuměli, tak jsme měli jako výhodu, no. Jo. Dneska teda, jak už zaznělo, máte trenéry. Je to tak, že prostě se kupujou trenéři mezi týmama, nebo je to prostě, že tak jako kdo řekne, hele kluci, abych to zkusil? No, tak jak spíš říkáte vy, no. Někdo se do toho prostě vrhnul a dneska tomu dává teda. Je to tak? Je to o taktice, nebo je to spíš o vyhecování a o nějaké atmosféře? Tak obojí spíš, bych řekl. Když jedete hrát a vyjezdíte hrát i s reprezentací, to možná ještě nezaznělo. Jak to vypadá? Chystáte se nějak speciálně jako prostě profi týmy? Studujete taktiku soupeře, koukáte na nějaký videa, anebo do toho prostě jdete po hlavě? Tam to je takový jako profesionálnější samozřejmě, protože jakoby ten tým hraje na mezinárodní jako úrovni, takže nás vedou jako tím směrem, že fakt máme jako dvoufázový tréninky jakoby na těch soustředěních a i si třeba rozebíráme video rozbory těch jiných týmů nebo našich a co děláme špatně, takže tam se to jako probírá hodně profesionálně.
Já vím, že ve florbalu se spousta věcí nesmí, na rozdíl třeba od hokeje, který je mnohem kontaktnější. Jak je to u florbalu na vozíku? Jsou tam nějaký pravidla, co je třeba faul? Strčit soupeři hokejku do drátu nebo tak něco? No, to se nesmí, že jo. Jako máme fakt jako hodně podobný ty pravidla, co se týče jakoby zdravých. Mm-hmm. Kam jsou třeba, třeba výjimky, že můžeme jít třeba vozejkem, teda míčkem, hokejkou pod vozejkem. Aha. Což jakoby mezi nohama teda oni nesmí? No. Aha. A de facto tam máme stejný, že jo, vysoký, vysoký hole, raní rukou taky nesmíme a takhle, no. Bránění ve hře, viď. Tam už jsme říkali, že brankář teda, tam je to jinak, ten má hokejku, protože jinak ten brankář v běžném florbalu, ten je vlastně pořád na zemi a má jenom rukavice. Tak. To bych teda do toho vůbec nevlez. Má aspoň u vás tu masku? Má, má i rukavice taky jako lehčí. Mm. To trošku jako štípe ty míčky, no. To ono to štípe dost, já už jsem to párkrát zažil, že to jako štípne. Nicméně ty branky jsou stejný, protože jo, si říkám, když se do toho postaví ten vozík, tak už vlastně půlka branky je plná. Stejný, máme i stejný brankoviště, i stejný hřiště, jako velikostně. Jo, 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 takže tam je to pořád stejný. Uh-huh. Těch pravidel jinak asi moc není, že jo, tam nejsou žádný takový ty offsidy a podobné věci. Takže, ne. Takže ten rozhodčí to má o něco jednodušší. Je to tak. Rozhodčí to běhá nebo je taky na vozíku? Běhá, aby to všechno stihnul oběhat. Když se váš tým vypraví někam na cesty, jak složitý je to logisticky naskládat vlastně těch asi hodně lidí, abyste se nějak prostřídali? Je to těžší, no. Jezdíme třeba jedním velkým autem, nějakou dodávkou, a teď jsme nedávno dostali jakoby vlek od našeho sponzora, tam je všechny sportovní vozejky, protože těch je fakt hodně, že jo? Mm-hmm. A tak asi vlastně se nedají skládat ani? Nedají, jenom vlastně dáte jenom kolo a pak je taková velká konstrukce, že jo? Takže takhle se naskládáte do nějakého jednoho auta? A jedeme buď jedným nebo dvěma autama, no. Když jede reprezentace, je to velká výprava? Je to velká výprava, no. Tam se střídají jako dvě pětky a plus nějaký ještě náhradníci k tomu, no. A golman taky samozřejmě, jezdíme na turnaje, kde jsou třeba tři golmani, aby se taky prostřídali. Když byste měli pozvat a motivovat někoho, kdo je třeba čerstvě po úrazu, nebo kdo třeba ještě nesebral odvahu vydat se sportovat na vozíku, co byste řekli, jak byste pozvali? Já bych řekl jenom, že to je jako zábavná hra vlastně ve finále, že tím, jak je to kolektivní sport, tak si myslím, že u nás v týmu určitě panuje jako dobrá nálada na všech výpravách, co jezdíme. A myslím si, že to jako může bavit kohokoliv, jo. Hráli s námi i holky třeba po úraze a to znamená, tam to není omezené, jakýkoliv věk, jakýkoliv pohlaví. Ano. Není to omezené ničím. Není to omezené ničím, no. Jak byste pozval vy mezi vás? Já se to nebojí, ať prostě přijdou mezi dobrý lidi. Ať vyzkouším co novýho, že jo. Se doma prostě neválí a přijdou. Můj syn má rozumného trenéra, který říká, že je důležitý, aby si to užili. Berete to taky tak, že nejde až tak o ty výsledky v tabulce, ale o to, abyste prostě si zasportovali, abyste si to užili? Jo, tak já, jako výsledky jsou taky důležitý, ale jak říkáte, prostě užít si to. Když vás budeme hledat, kde a jak vás najdeme? Najdete nás na Krašovské, sportovní centrum Krašovská. Každou středu máme tréninky od 14:30 do 16:00 a každou neděli od 19:30 do 21:30. Mm-hmm. Webové stránky, Facebooky a podobné věci, to je taky důležitý zmínit? Máme, to spíš tady Jirka, PR-ko. Ty fungují jako facebookové stránky, i webovky teď jako šlapou, si myslím, na dobrý úrovni. No. Takže budeme-li vás hledat SKH Meteor Plzeň. Ano. Pánové, děkuji za návštěvu. Kde máme příležitost vás vidět nebo s váma něco zajímavého zažít? První víkend v dubnu se koná ligový kolo tady v Plzni, na té je Lokomotiva Plzeň, takže první víkend, sobota, neděle se hrajou. A první sobota, neděle v dubnu. Vás tedy uvidíme v akci. A druhou sobotu v dubnu, tak máme charitativní zápas se streamerama a youtuberama na taktéž místě. Zajímavá pozvánka i pro mladé. Tak moc děkuju za návštěvu a držím palce, hlavně ať vás to baví. Díky. Děkujem. Taky děkujem. No a s vámi se budu těšit na viděnou třeba u dalších pořadů naší televize. Ať se daří i vám.